Takže dobrý den lidi, dneska to je video z Minecraftu a můj svět si pojmenuji prostě můj survival. Takže tady tohle video natáčím v pondělí, ale vyjde ve středu, takže to je jen tak pro info. A já si myslím, že jakože dneska bychom mohli třeba postavit barák a to jako vše, co bychom za tohle video mohli udělat. A doufám, že se nespavnu někde. Třeba tady, co je vlastně za, jak je tady ten nápis a loading, tak zatím doufám, že se nespavnu někde tady, protože nic není, skoro nic, jenom zombíci, jinak nic. Doufám, že se spavnu někde u stromů a tak no, nějak, někde u stromů. Lidi, já fakt nevím, jak to udělat, protože fakt jsem jakože začáteční youtuber a nemám vůbec nic. Hraju to na tabletě, nemám žádnou druhou kameru, abych měl prostě facecam a potom prostě nemám žádný mikrofon, to znamená, že mě neslyšíte třeba v tom videu z knockoutu, co včera vyšlo. Tam jsem vlastně něco mluvil a slyšeli jste mě, jenom jakože fakt podle mě ne, protože jenom v těch, ale teď už je jenom v těch jako, no, dobře, já jsem chtěl doříct jednu větu a začal jsem druhou, to je jedno, dořeknu vám tu první větu, v těch videích prostě jste mě neslyšeli, ale teď už to bude, už tam bude. Já se omlouvám za moje vyjadřování, já fakt nevím, jak se normálně vyjadřovat, ale prostě tam bude, už jsem si vypl ten zvuk té hudby, tak, a fakt jste mě předtím slyšeli jenom v těch částích, kde ta hudba jako byla jako zastlumila, prostě, co říkáte na můj skin, je dobrý? Pokud se vám líbí můj skin, napište do komentářů. Líbí se mi skin. Omlouvám se, bych měl, anebo abych měl vlnu. A Iron teď nezískám, takže si nemůžu. Ale to nejsou zase žádné stromy, přesně. Jako je tu tráva, ale tak to je úplně stejné, kdybych se stromy, našel jsem stromy. Takže máme stromy. Natížíme si strom. Tak. Už mám dřevo, maso a tady. Tak jdem dotěžit ten strom. Sakra, proč skáču jen tak? Jeden má... Aha, to je asi těma blokama, protože já jsem normálně skočil, když jsem to nezmáčkal. Já jsem si říkal, VTF, co to jako, co je. Tak lidi, dneska jsem byl na té tanovce. Ano, bylo mi 10 před, jakého je dneska? Dneska je 23. Takže před 4 dnama mi bylo 10. No, jsem mini. Takže můžu si vykraftit nějaké jakože sword. Hej, si můžu vykraftit sword. Jak? Lidi? A jo, vlastně. Tak, A to jsem říkal, že Minecraft hraju dlouho. Teď mi došlo, že vlastně jsem nebyl v crafting table, ale jakože každý dělá chyby, takže to je v pohodě. A už mám jenom 2
2 dřeva. 2 kusy oak planku. Tak si jdu natěžit další strom. Samé modré kytky. Samé modré kytky, no. Lidi, opening zítra pozítří nebo pozítří bude opening Min Legend. Kde je moje dřevo? Aha. Já jsem... On je vlastně v inventáři. Kde si postavíme ten barák, lidi, tady? Já bych tu zůstal. Jako není to úplně nejlepší, samozřejmě se někdy přesunu v nějakém dalším díle. A na rovinu vám říkám, že tenhle svět jakoby nebude, že porazím draka, protože v životě jsem nedohrál Minecraft. Fakt jako nikdy jsem nedohrál Minecraft a jakože do nedru se možná dostanu, ale tam už jako budu vědět, co mám dělat, to jo, ale jakoby to bude pro mě těžké, no. Já jsem vám je tu kňučí pejsek, no. Pejsek můj malý. Je to čivavá. A kdo do komentářů napíše něco špatného o čivavě, protože někteří lidi si dělají srandu nebo uráží prostě čivavižu, že to není pes a tak, že to je prostě že to je zakrslé a tak. Tak pokud tohle někdo do komentáře napíše a instantně ho banuju a fakt někdy mě sledují i moji kámoši a fakt se omlouvám některým kámošům, ale pokud do komentářů napíšou něco špatně o čivavách, tak je banuju. Takže můžu si udělat postel. Tak. Já se asi tady postavím ten baráček. Tady to vypadá jako dobré místo na baráček, no. Já si dřevo a z tohohle dřeva budu stavit barák. Lidi, zatím bude takový basic barák, prostě v dalších dílech to trochu rozjedu, udělám si lepší barák se 2 patrama, nahoře jako takovou střechu, ale prostě teď si udělám takový basic barák a protože tak nikdo, ne, jakože tohle není jakože nějaká urážka, ale já si myslím, že všichni, co hrajou Minecraft, tak hned z začátku si neděláme úplně jako nejlepší. Lidi, kdo sleduje. Já nevím, jakože, jestli to můžu říct v tom videu, já se fakt v tom nevyznám, jako tím se jakže pohledal. Teda nechci ukazovat možná obrazovku. No to je jedno, to je jedno. Prostě kdo sleduje ikona, tak já třeba mám moc rád ikona, je to mega dobrý youtuber. No to je ale jedno, teď hlavně Minecraft hrajem, takže dostavím barák a tohle bude konec videa. Trochu bych se už mohl najíst. Zase už nemám dřevo, tak pokácím tenhle velký strom. Tak. Lidi, já fakt prosím, poraďte mi v komentářích, jak mám udělat FaceTime, jakože prostě tu obrazovku. Já se cítím, jakože prostě to neumím a chtěl bych natočit i jako sebe u toho, i když neukazuju svůj obličej, tak bych prostě chtěl, protože nevím proč a nevím, jak to udělat. Už jsem si stáhl na to jednu aplikaci, kde to vlastně uděláš tak, že ty natočíš video a až potom tam musíš dát tu kameru, protože vlastně tak to nechci. Já chci, aby při tom, co natáčím tu obrazovku, tak u toho, ať to mám tu obrazovku fakt jako něco mi, kdo jako chce, nebo kdo o něčem ví, o nějaké té
aplikaci nebo něco cokoliv, co jako to, jen připomínám, já mám iPhone, iPad, a jakože mám iPhone, ale natáčím to na iPadě, takže nějaké věci, co fungují na iPadě. Lidi, nemám dřevo, což je problém. A já nemám nic na vypálování. Alebo můžu vypálit dřeveno. Tak to je dobrý. Dřeva můžu vypálit, bych mohl, když nepotřebuji. A taky nevím, proč jsem se začal kopat, když mám barák úplně někde 20 metrů daleko. Spíš si teď jako chci na... Počkejte, kolik mám? 3, 4. Chci si teď udělat kamenný krumpáč, kamenný meč a kamennou sekeru a ještě si chci udělat toto. No. Fornejsku, no, pec. Takže se tu natěžím. Uhlí, jo! A na to, tak to už potom vytěžím v dalším videu. Jdeme. Kde mám crafting table? Tady. Co mám dělat, lidi? Já fakt nevím, co mám dělat. Lidi? Tam je vyčka. To znamená, že já se asi zastavím, než si udělám tu fornejsku, protože se bojím. Nebojím se, ale jakože. Na mě už si všiml ten creeper, že jo? No dobrý. Lidi, tady jsem crafting table. Pec. Lidi, jak to? Jak to, že jsem měl 20? A jo, vlastně, já jsem se stavil. Já nemám ani Nechte mě žít. Ne. Mini zombie. Co mám dělat, lidi? Proč tak rychle tam malý zombie? Otravný, ten nejotravnější mob, co existuje. Mini zombík. A teď jsem asi cooked. Musím se zastavět. Kde ten malý zombík? Ne, lidi, já to nedám. Musím utéct. Uteču. A asi tam ukončím video. No, snad, že když se někde dřevo. Oni vidí. No, lidi, co mám dělat? Já už nemůžu běhat. Musím se najít. Takže lidi, pomoct. Lidi, nevím, kde jsem. Ne. Lidi, co mám dělat? Kde žiju? Já nevím. To creeperů. Doufám, že jsem se spal někde poblíž, jakože. Najdu svůj dům a rychle to uložím a bude končit video. A nebo si myslím, že tenhle Minecraft svět bude začínat od znova. Celý. Jako neměl jsem jakože žádné jako věci skoro. Ale i tak jako
víš co. Prostě. Dobrý, tady jsem určitě nebyl. Tady jsem skočil do vody. Tu horu jsem vyšlapal. Ne? Nebo to bylo tady, nebo ne? Lidi, bylo to tady? Jo, bylo. Plavec. Jsi plavec, tak plavec. Já jsem plavec. Lidi, plavu závodně. To je sport, to je sport. No. Co jsem to zase řekl? Lidi, ne. Jež, naštěstí to bylo ve vodě. Lidi, já se fakt nedokážu vyjadřovat, ale chtěl jsem říct, že závodně plavu, že jsem plavec. A jakože, že můj sport, jakože... Lidi, je to jedno. Prostě jsem plavec. Neřešte to. Neřešte moje vyjadřování a neřešte prostě to, co tady říkám za blbosti, jo. Video zase bude dlouhé, bez tak. Já neumím stříhat a nemám žádného editora, co by mi to stříhal, protože nemám ani 100 odběratelů lidí, nemám ani 100 odběratelů. To potom edituju sám a dopadá to, jak to dopadá. Vlastně si to needituju reálně. Ale jako musím uznat, že to video z knockoutu, co včera vyšlo, tak nějaké jako edity mělo, jakože. Velmi špatné, ale to nevadí. Mělo je. A já si potom ještě musím nastavit, protože víte, moji kámoši, co hrají Minecraft, tak se moc rádi připojujou na vždycky můj svět. Takže já si tu vypnu multiplayer. Ať mi tu nikdo, jak budu natáčet videa, neotravuje z mých kámošů. Oni mě neotravují, spíš, ale to shit. Oh no! Lidi, já si myslím, že tohle video bychom už mohli ukončit. V příštím videu najdem náš barák a to je vše. Čau.